Pojď jedem, pojď. Hezky. Jseš ohnutej, šedivej. Hrbatý záda. Ramenem do něj, jo. Hlavu na druhou stranu, bílo-černej. Taky. Docela dobrý. Výborný. Prsty nahoru, jo. Hezký. Teď si zůstal na patách. Hezký, rovný záda, bacha na to, jo, si nemáš lopatky u sebe. Bacha. Hezký, hezký, ale hlavu dávej na druhou stranu, jo. Taky, hlavu na druhou stranu. Výborný. Hezký. Hezký.